Poslouchej mi, ty 15letá, 14letá, 13letá píčo, poslouchej mi. Chodíš ven s kámoškama, chodíte ven, všichni chodíte ven, jenom proto, jste venku 15 minut, jako 15 minut, jste venku 15 minut, jenom proto, abyste to pak mohli nafotit, jak jste byli venku, a pak to dávat na Facebook. Jste při kámoškou, nekrásnější den s ní, ty se chováš jako pojebaná píča, poslouchej mi. Proč chodíš ven s telefonem? Proč se věnuješ kámoškám a máš v ruce telefon? Proč to děláš? Proč to děláš do píči? Tak buď teda, poslouchej mi. Buď teda s někým teda jdeš ven, dobrý, telefon si stojíš do píči, pochopím, že třeba ten telefon máš, dobrý, ale telefon si stojíš do píči, protože jsi venku s kámoškama, nebo jsi venku s telefonem. Jsi venku s telefonem, nebo s kámoškama. S telefonem, nebo s kámoškama. Proč ze sebe děláte všichni píči? Proč to děláte? Jsem venku, dobrý, věnuju se lidem, jsi tady jsem venku. Poslouchej mi, vysvětli mi, proč máš neustále v ruce mobilní telefon? Proč? Jenom prosím, proto, abys řešila píčoviny, hovna, na Messengeru, hovna, píčoviny, hovna. Psala jsi s kokotama, tady v životě neuvidíš a myslíš si, že jo? Ne, neuvidíš je, chováš se jako totální píča. Poslouchej mi, někdy přemýšlej tady tím namísto tohohle, rozumíš mi? Tady tím namísto tohohle, protože pokud takhle bude dál, tak jediné, co ti zbyde, poslouchej mi, jediné, co ti zbyde, bude tvůj pojebaný telefon a svět v něm, píčo. Ale realita, ta bude úplně někde jinde, rozumíš? Úplně daleko od tebe. Zamysl se nad sebou, ty mrtko, 13letá píčo, nazdar, kundo.